Labubu nebo Stitch. Labubu nebo Stitch. Labubu je ten nejlepší, to si vymyslíš. Když řekneš Stitch je ten nejlepší, tak běž a vem se. A běž někde. Nebo labubu je ten nejlepší na světě. Můžeš mít secret. A u Stitch můžeš jenom mít Stitch a nebo Angel a nebo Lilo. U Labubu můžeš mít více. Proto je Labubu nejlepší na světě. Čau. Mua.